Podejho. Yes! Dámy a pánové, máme bonus. A pojď, 10 freespinů, teďka musíš slipat. Teďka je ta pravá chvíle, vole, takže aspoň něco. No nic. Takže, užili jsme si bonus, takzvaně. Jako, OK, beru zpátky. I když, to zase jako nebude tolik. Ale vypadá to docela nabitě. No, tak... Ale nějak 200... Jo, tak jako nakonec, ale fajn. 3 killcha, nabídnu si, děkuju. Jedeme dál. Jsme za polovinou, no pojď. Jako mohl by, že? Nemusel by se stydět. Třetí jahodu. Bang, yes! Krása, retrick. To mi připomíná z minulého týdne ten Golden Frog. Tam ty retricky taky padaly jeden za druhým, pojď ještě. Jaj, nevadí. Jako dost věřím tomu, že padne ještě jeden. Yes, pojď ještě čtvrtou jahodu. Kámo, pátou jahodu. OK, dámy a pánové, 30 free spinů a jedeme dál, jdeme bomby. Sypej, vole, magure. Tohle bude bonus tak třeba na 2 minuty, ty krásy. Hezké, hezké. To se asi jen tak nevidí, musím říct. Jen teda doufám, že je efektivně využijeme a že z toho něco nasype, že? No, dobrý, další pomeranče. Ty nám dneska zachraňujou tady prdel, vyloženě. Co to je, prosím? To je totální přesypaný bonus, prosím. Úplně přeplněnej, chápu. Tak, jedeme dál. No, třeba ty melouny nebo bary by se hodily, případně sedmičky. OK, další pomeranče, jako... Kdo jsem, abych si stěžoval, možná i mystery, nebo, uvidíme. Dobrý. Jo, hele, 122 korun to dalo, hodí se a jdeme dál. Jakoby ještě 30 toček, takže ještě máme na čem pracovat, času dost. Ale retrigy už asi nehrozej. Dobrý, 60 za melouny. No, ty sedmičky líbily by se. Po další době padnul sketr. Zase pomeranče, no jo, tak jako... Nabídnu si, ale 20 korun, to máme zaplacený, 2 točky. OK, že by? Kdyby to padlo, ne? Už bych jako fakt nechápal vůbec nic. Pojď. Kam? Dalších 10 spinů. Tohle je reálně bonus třeba o 50 točkách, minimálně. Možná i víc, ale nechci lhát. Ale jako úlet, kamaráde. To je nějaký rekord bez takto, jo? Pustí. Že by? No. Na druhou stranu, ale výhry moc nechoděj. To musím vytknout. To pádě, jo? Tak stačilo si postěžovat a hnedka to tam přišlo, že jo? Klasicky. Hrozně zakilčo, no vidíš to, jak si peš. Ty to umíš, ty ladraku. Tak pokračuje. Nestyď se. To je banger ta muzika. Přesně, hele, melouny. Zašeď, jo. Jako kolem 800 to asi nasypalo plus minus, takže to se dá. Další pomeranče, jako vždy, ještě mistr je nahoře, 72 korun. A my pomalu, ale jistě finišujeme. Ale pořád by ještě mohl padnout bonus, že? No, pojď, kámo. Ukaž mi, čeho jsi schopnej. No ní. Poslední 2 spiny, dámy a pánové. A poslední točka. Bohužel. Každopádně moc pěkný, normálně bonus na 5 minut. Úplně jako neměl tu... OK. OK. Ty vole. Ty vole. Hej, za co? Dobrý den. Tak to se zbláznil, ne? Tak teďka ještě zkusíme udělat nějaký fígl za 20 korun.
kdybych mohl, tak ten automat rozkopu. Oh, to vůbec nebudeme rozkopávat. Kámo, miluju Route 81. Já jsem to úplně vycejtil, kámo, to navýšení. Tentokrát to konečně vyšlo. Do třetice všeho dobrého dneska. Prosím, yes. Yes. Moje fígle fungujou. Je tam. Je tam. Yes. OK. Tak pojď, mušle nebo wild. Mušle wild, yes. OK, jako není to moc, no. Yes. Paráda. A teďka prosím, pane bože, dej mi ten grand, kámo. Já si to zasloužím, fakt. Tolik trápení na Aztekovi, na Tekině. Odměň mě tady krásným Grand Winem 10 litrů. OK, OK. Jako mini, takže už asi hotovo. Poslední spin, prosím, zachraň mě, prosím. Prosím, budu brečet. Tak to nevyšlo, bohužel, no. Jako 510 korun. Jak tam padl ten mini jackpot, tak už jsem si říkal, že nejspíš hotovo. A bohužel taky to tak dopadlo. Ale jako, hele, slušný, pořád ještě máme šanci. Může padnout další, že jo? Jako proč ne? Která padne právě teď. Kámo, projela tam o jeden tady, o jeden symbol, ale jako, hele, šestovek, proč ne?